Jo, děvčata, ty zase ty nějaký tmavý, já mám si tmavou obrazovku, nebudu do toho šťurat, nebo se nám to vypne, musím být ráda. Jo, aha, tak jsem vůbec na modním kouči, že mi to tady ukazuje, že modní kouč právě začal vysílat, to je docela divný. Estetické studio, no dobré, ránko, vás už jsem tady taky dlouho neviděla, že? Nebo se mi to zdalo? Tak děvčata, začínám hydrou. Prosím vás mi hlavně řekněte, ať si dám jako ještě i krém, jo, protože já asi, jak to mám nějak rozpočítaný, kolik pohybů, tak když si dám hydru, tak pak něco vynechám, jako jo. Cvičený opice jsme, jo, říkám to pořád, my lidi. No, tak jako viděli jste můj nehet? Teda jako respektive, jak tam není? Jak jsem včera říkal, že jsem měla při tréninku pocit, že jsem jako zatrh ten nehet. Tak to jsem jako neměla pocit, to se mi fakt jako zatrh. A teďko, teda, ho mám, no kromě toho, že mám špinavý, že teď jsem nasazovala Joykovi návleky, takže jsem jako, mám špinavý ruce, ne, jako mám je umytý, ale ještě nemám vydrhnutý. Tak, co chci říct, tak, jako nemám ten nehet, jo, takže je dost možný, že mě nechty zase brzo přestanou bavit, protože když nevydrží ani 3 týdny a ulomí se, tak je asi něco špatně, že jo. Tý mojí, tady co dneska mám konzultaci, tak to je holčina z výcviku a ta má takovýhle takhle dlouhý špičatý. A říkala, že ji vydrží 6 týdnů, jo. A tak a mě to vydrželo, no nejsou to 3 týdny. Já myslím, že je to 14 dní, nebo už jsou to 3 týdny, ne, určitě nejsou ještě. No i když to jo, teď nevím. Musím se podívat. Myslím, že ne. Myslím, že to nejsou 3 týdny. Pokud by byly, no tak. Ale to nemůžu být. Minulý týden jsem byla na řasách, ne? Nebo ne? Nebo už mám řasy 14 dní? 10 dní? Tyhle, to je docela schýze. Jako. No a jinak, děvčata, co mám dneska v plánu, se tady někdo ptá. Dneska jedu pryč. Dneska jedu zase za párou. No, ale co jsem měla jako včera úplně schýzu, jo. Že já jsem, že jo, pája, že jakože dobře, tak se sejdeme a najednou já, ty vole, já mám v 11 Skype konzultaci. Do prdele. A to je právě ta holčina a já už jsem jí to asi 4x přesouvala, jo. Že já totiž jako takhle, jo. Já jsem chtěla, že jim udělám konzultaci, ale jako spontánně. Ne ve smyslu, že dám ti natvrdo hodinu. Mě to prostě natvrdo extrémně obtěžuje. To je i vlastně, já jsem si říkala, že bych dělala konzultace i pro lidi, ale mě to prostě extrémně otravuje, když mám nějakou pevnou hodinu jim dát. Protože já si takhle hezky jako v klidu žiju. Někdo, že jo, včera frér zavolal, jste doma, přivezu desky, jo, jasně, přivezte desky. A teď vám by mohl v 11 a já bych měla v 11 konzultaci, tak jako co? Tak on na mě čekat nebude a klientovi nemůžu jako šťourat s konzultacema, že jo. Tak jsem včera nad tím přemýšlela, že já to prostě asi nemůžu dělat, mě to prostě extrémně jako otravuje. Já jsem dřív to měla tak, že prostě od 3 do 6 jsem šla do kanceláře a měla jsem konzultaci. Teď do žádný kanceláře nechodím, hlavně to ještě bylo, neměla jsem koně, že jo, nic. To, když bych jako neměla, tak to můžu klidně od 3 do 6 prostě mít konzultace až mít. Ale teďko mě to prostě jako, něco šimrávno se. Jako, mě to prostě jako narušuje ten můj denní klid. A tak teda dneska, nakonec jí máme v 9. A teďko jsem akorát, jako šla sem a říkala jsem si, no v 9 to ještě takový, nebo možná i v 8:30. Jakože i kdybych dělala celou hodinu, což většinou u Skypeu nedělám, protože Skype má tu krásnou výhodu, ta Skypeová konzultace, že právě já si ji můžu rozdělit třeba na 2. Jo, že prostě udělám jeden problém s tím klientem, necháme to uležet, ono to samozřejmě ovlivní všechno a pak pokračujeme jenom s tím, co jako zůstane. Takže to je obrovská výhoda a to na tom Skypeu miluju, že já třeba z toho udělám 3 20-minutové konzultace a on fakt jako pořeší nějaký 3 zásadní témata jenom díky tomu, že
to můžu prostě takhle v klidu jako rozdělit a ta jeho mysl udělá mezi tím nějakou práci, něco se jako, že jo, přesune, posune a zůstane tam takový to fakt jako extra důležitý. Takže to je jako super. Ale jako jo, najít v tom mým už krásným režimu, klidným, jako abych mohla udělat tu konzultaci a nerušilo mě to, tak to musím jako fakt na tom hodně zabojovat. A nebo jsem si říkala, já jsem si říkala prostě třeba v 11, jo, že to by mělo být jako super, že všechny rituály mám hotový. Ale já když jsem pak třeba na zahrádce a jsem zahradnickým, tak já to nemám ráda. Mám prostě ráda, jako když, jako i když dělám Skype, tak to je pro mě furt jako jdu do práce a nebudu tam sedět prostě ve špinavých hadrech ze zahrádky nebo tak, jo. A teďko jediný, jako mě napadlo řešení, pomozte mi najít nějaké řešení, to budu rád, je, že o víkendu, protože o víkendu většinou není takový, jako že ježišmarja, najednou musím někam jet nebo něco, o víkendu je prostě jakože klid. Tady naopak všichni dělají kravál, takže já jsem klidně i si jako hezky zalezla. Ale teďko mě napadlo, jestli opravdu pro mě nebude lepší to dělat třeba takhle, no, v 8:30 třeba, že jakože ho tady uspíšíme, teďko kdybych se do 8 namalovala, pak se hned jako něco oblíknu, to zase nemusí být úplně, že jo, to si můžu vzít jenom svetr a kalhoty a můžu jako pracovat a pak mám jako volno. To je zase takový, že já mám ráda všechno, jak je ten, že jo, slavná kniha, Sněste tu žábu, tak to je pro mě jako důležitý mít jako jakoby všechno takový to, co tak udělám, hotovo a pak mám klid. A už jako nemusím na nic myslet. Tak možná to bude tak, no, že od 8:30 konzultace, protože na to ani nemusím být, že jo, jako třeba, když bych měla od 7:30 jogu a budu úplně jako vyřízená, jako dneska jsem celkem taková polámaná, nevím, jako úplně, ale ono se to nezdá, já jsem to včera udělala vlastně docela dost, jo, a pak, jako, když se nad tím zamyslím, tak si řeknu, jako, že aha, vlastně jsem udělala ještě tohle a ještě tohle, a zasadila jsem ty kytky a nějaký ty rohože jsme odtahali a to a udělala jsem 3 vysílání, no to hlavně, to mě vyčerpá, že jo. No takže toto je, děvčata, můj dnešní jako problém, můj dnešní téma. Konzultace v 8:30, no to by mohlo i Jošíka jako vyhnat brzo, ale zase si třeba neudělám tu ranní jógu, asi ani tu krátkou, tu už jsem si vlastně teďko mohla udělat a úplně mi to vypadlo, protože jako, a nebo od těch 9, no kdyby to byla prostě třeba ta půl hodinka nebo tak, tak to udělám od 9. Ale když bych nevěděla, tak bych to udělala asi od 8:30, abych to měla jako rychle z krku. No ono zase, že jo, až budu stávat furt jako teď, ale bude 5 ráno, tak to bude zase jiný, že jo. A Jošíka tím pádem jako vyženu rychlejc z postele. Bych to tak jako viděla, no ale jak to dopadne, to je otázka, že? Teď mám jako docela hlad, vám řeknu. Já jsem si vlastně chtěla vzít kafe. No a dala jsem si ho do mikrovany, že se ho přihřeju. Dobré ránko, Heluško. A šla jsem udělat, jakože vždycky, když si čistím chrup, tak u toho rozestelu, nejdřív odevřu okno, rozestelu postel, ustelu polštáře, rozestlanou postel, nechám co nejdéle rozestlanou, potom ji zastelu, zavřu okno, zabarikáduju ho úplně prostě na tmu. Roletu, závěc, všecko stáhnu, všecko z toho a teprve jdu sem. No a kafe tady nemám, to mě mrzí. No. Catwoman mi děvčata poslala včera, to už jsem vám asi říkala, tak mě poslala tu vestičku a ten prsten, tak jsem zvědala na prsten. Stříbrná lepka. Já na jím sekáči stříbrnou lepku, jak ji jako nikomu nebudu posílat. No. Ne každý nosí furt lepky, jako já. Ale pozor, já mám taky jako období potom, jako že jdu úplně na brutál elegant, jo. To jako může přijít, to prostě ze dne na den přijde a já budu zase jako brutálně elegantní, žádný rokový hadry na sobě nosit nebudu. To děvčata.
cvičení na obličej. No, tak musíme si udělat, že jo, to je to keto. Musíme si udělat společný keto. Ty masné věci, to je dobrý, protože já to udělám asi jako v příběhu, takový to mastný. Pak udělám ty výsledky, vyfotím je. Vibule se včera přihlásila, že to se píše. Vibule to se píše do jednotlivých bodů, protože tam se bude všechno určitě opakovat. A já to potom zase jako veřejně dám do příběhu a udělám na to vysílání. Jo, ještě jsou tam nějaký ty dva dotazy. Něco se ptala Iva z Brna a někdo ještě. Tak ty k tomu přihodíme a uděláme úplně jako speciální keto vysílání. Co vy na to, děvčata? Dobré ránko. To je furt to stejný, jako bylo předtím. Takže nic nového. Se mi to tady zase nějak podivně krabatí na tom nose. Jakoby ten pudr a ten make-up. Jestli jako on mě ten... Mně to asi možná nesedí. To je ten make-up vlastně... Já jsem vám pocit říkala hned na začátku, že mi... To je ten Max Factor. Já jsem možná říkala hned na začátku, že... Jestli nám... Jsem to neříkala, že mám ten pocit, že se mi nějak jako mramorovatí nebo něco takového. Dneska teda asi jste se včera jako vymluvili v té stole. A dneska jako kromě dobré ránku. A co dneska budete dělat? Hele, jak od Karoly vyplácávám ten. Já myslím, že už elegantní Max na schůzku. Ale jinak vy už jste srdcem, tělem, duší cowgirl. To jako samozřejmě. Jsem cowgirl, ale jako přes den chodím na, jako rokově. Nechodím jako na kau. Jo, ale to se mně líbí prostě nejvíc. No ten klobouk, já bych nosila furt ten klobouk prostě. A to je fakt, hele, jakože ten sluší úplně každému, jo. To i... Jako třeba kouknu na nějakýho kauboje a říkám si, že to je pěkný kluk, pak kluk, chlap, kluk, ty. Pak si sundá klobouk a já, a kdo to je tohle? Huh? Já vůbec ani nepoznám, jako říkám, že ten je divný. A i ryb v Yellowstone, když si sundá klobouk, tak si říkám, s kloboukem je takový sexy a bez klobouku je boss prostě, no. Bez klobouku boss, no. To najednou vidíte, že třeba je plešatý, nebo má šišatou hlavu, nebo jí má nějakou divnou, nebo jak má ještě prostě, když mají krátký vlasy, jak je vždycky podivně spláclí na jednu stranu od toho klobouku, no jako hele, bez klobouku nebrat. No. V posteli by to musel mít klobouk, aby to bylo sexy. Tak včera jsem mluvila s maminkou, tak zase jako, to je prostě těžký, jo. Josky to taky říká, jako že tyhle lidi by se vůbec neměli dívat na televizi, jo. Tak jsem s ní včera mluvila, tak co myslíte, jako drama. Teď nebudou dovážet tu krkovici ze Španělska. Já ani nevím, že existuje nějaká krkovice ze Španělska. Říkám, no a jako co? Tak si koupíš českou krkovici, je to svině jako svině, ne? A jako v čem je zase problém? No prostě ne, já nevím, jako prostě nebudou dovážet tu krkovici ze Španělska. No, dobrý, tak a co to máš dál, jako? No, další je nějaký problém, že teda Evropská unie se rozhodla, že bude pokrývat, a teď jako asi plyn nebo co z vlastních zásob, jo? No, tak super, ne? No, ale jako, oni žádný zásoby nemají, nebo něco, říkám, prostě, jak si, a proč to jako řešíš? Ty máš pocit, že to jako nějak, jako ty vyřešíš, nebo jako ty přijdeš s nějakou, jako tím, že se tím zabýváš, a chci, tak ať si to vyřešej. Prostě to ne. A furt něco. No tohle vám, děvčata, jako od deprese asi nepomůže takovýhle přístup. Jako. Já říkám, víš co, asi ti prostě zrušíme televizi normálně. Já nevím, to je asi jediné, co by pomohlo, že bychom jí zrušili úplně, já nevím, jako televizi. Koupila bych jí velký počítač a mohla by se dívat jenom třeba jako na filmy, které jsou na YouTube nebo tak, jo, protože tohle fakt jako je ne, jako dost blbnutí. To jako tam fakt nevidím jako žádný rozumný východisko, když jako
ty lidi v ruce koukají na tyhle sračky a co už teda jako, jak se mají cítit jako šťastný. Říkám, tyjo, jako mě je to tak dobře bez té televize, debilní. Jako já nevím, proč to lidi koukají. Ten smích je na chlapa s kloboukem v posteli. Je to takhle. Děkuji za vysvětlivku, ještě nezaregistrovala ani ten smích. No, smích bych asi zaregistrovala. Co myslíte, že jste moji pacholci vzadu dneska vyrobili? Já se jako zbudím. Za 10 minut 6 asi, což je jako za 10 minut 5 vlastně, že jo. A ty moji blbouni, tam je, jak mi dělali ten trávník, teda ten trávník, že jo, kustý pastě nějaký, jako jsme ji pohnojili jejich bobkama a teď mi to tam všechno udělali, tak je to zadělaný elektrikou. No tak já ráno se pojďám, oni blbci byli vevnitř, co tam řádili. Já říkám, kdo z vás to zase rozdělal, ten ohradník? Černoši, to si byl ty určitě, vidět ty blbečku, tam hned za ním vlez. A oni tam vlezou, pak neumějí vylízt ven, tak tam jako vyšilujou, jsou tam celý na nervy a čeká, až přijde maminka záchranářka, aby je to vyvlekla o tam. Tak dneska je takový nudný se mnou tady, děvčata, že? Kromě španělských sviní. A toho, že jako... Jo, a já říkám... Já ještě říkám, a říkám, no a jako proč se tím zabýváš? No to až to bude aktuální, tak to budeme řešit. No to už bude zase pozdě, to už zase myslím, to už bude jako pozdě. No takže, no dobrý, já říkám, no dobrý, tak co chceš po mně? Vyšla hned a koupila ti elektrický kotel a předělala ti barák na elektriku, když teď jsem ti dala 70, teď jsem ti za 70 litrů koupila plynovej. No jsem se ho mohla ušetřit z těch 70 táců. Tak ti koupím toto a budeš v klidu jako teda, nebo jako co, jo, hele, já už prostě fakt na tohle nemám nervy, jako jo. Antidepresiva, blázinec, nebo já nevím, já prostě na to nemám nervy. Tam musí být i snaha z té druhé strany, prostě ten člověk musí mít trošku snahu, nějak se jako postarat a když nemá, tak prostě buď už je to opravdu takový stádium, jako, že na zaléčení. A nebo to prostě dělá a jenom se jako rochní v těch sračkách a já si nemůžu jako zase úplně prostě vyšťavit a zničit si život furt tím, že to budu já se snažit jako zahojit. To prostě nejde. Já můžu udělat to, co je to nejlepší, co je v mých silách, což samozřejmě dělám, ale víc prostě já nezvládnu udělat. Učím to i moje terapeuty, prostě musíte udělat to nejlepší, co je ve vašich silách v té dané situaci, ale ten člověk prostě stejně se vyléčí jenom jako sám, že jo. Jako ano, naše pomoc zvenku je, aby právě ho nastartovala, aby mu tu energii pomohla dotáhnout, vrátit na tu původní jeho, kterou měl, ale jako nemůže to být, nemůže to být jak s Ukrajinou, nemůže to být úkor na nás, takže to je na náš úkor, jako. No ten terapeut prostě, hele, další řasa, ups, další štětička, mě vypadla. Jo, nemůže to být prostě na úkor toho, že ten terapeut se prostě úplně zrujnuje na tom jednom člověku, a komu už pak pomůže, nikomu, že jo, to prostě jako takhle to nejde. Jo, je to moje máma, já to vím, já pro ní fakt dělám první poslední, já už nevím, co bych měla dělat, a když jako z její strany není žádná prostě snaha o něco, o nějakou změnu, o nějakou pomoc, nebo prostě cokoliv vymyslím, jak je to špatně, to nejde, to nepůjde a tak. Nic, žádná snaha o to, jako se nad tím aspoň dřív zamyslet, zkusit to, zvážit to, ne, prostě tak prostě se nedá nic dělat, no. Tak, jako, se nedá nic dělat, no. Antidepresiva, nebo nevím. Ticho, buď čokle, zase nese mě. Můžu asi v klidu nasrat. Tadyhle se mi otočila nějaká ta řasa a teď nevím, jako, já nikdy nevím, jestli je otočená, anebo jako, jestli už je na odpadu, jo, jestli už se chystá jako odpadnout a mám jí jako urvat, jo, to je docela náročné. A když se otočí, tak jako vrátit je děvčata do původního směru, taky není docela opět jako nejlepší. Ale sledujte, jo, když na to dám tu linku, tak je to už jako dobrý. Co to tady? Ale jsou věci, co se týkají i nás a měli bychom některé věci vědět. Já to nesleduju, ale jsou věci, které si přečtu a měla bych je vědět. No já vůbec třeba nevím, jaký to jsou, jako. Nevím, co bych jako měla vědět. Co to třeba jako je, Petruško, co bych měla vědět? Nevím, co bych měla vědět.
Televizi tak jako nemám léta, nic nečtu, žádný sračky, ale jako pokud něco mám vědět, tak se nebojte, že ještě se nestalo, že bych se to nedověděla nějak od někoho nebo tak. A úplně nevím, co by to mělo být, co bych jako měla vědět. Tak mě napište třeba, co to je, co jste teďko četla, co jako byste měla vědět, já nemám ponětí. Já potřebuji vědět, že něco jako dělám, že něco, hergo, tak co tady ten šmrdluch jeden, to snad fakt to budu muset utrhnout, nebo co? Já vůbec nevím, jak se ta řasa jako vrátí do toho původního směru, když se takhle furt tady spěčuje. Spěčuje se mi tady svíňa jedna. Starší lidi, jo, co? Není třeba řešit, co řešit nedokážeme, ale člověk by měl vědět, co se děje kolem něj, žijeme na této planetě, v této zemi, tak bychom neměli říkat, mě to nezajímá. No já vím, no, já to prostě říkám, no. Tak já vím, jako co se tady děje, že jo, máte pocit, že bych nevěděla o tom, že je válka, ano, dověděla jsem se i to, ale jako zajímá mě to, pokud to můžu nějak jako řešit nebo ovlivnit asi, a jinak mě to asi jako nezajímá. Jako nepotřebuju furt jako každý den sledovat jako to. Vím, že se to děje, vím, že jako ano, pomohla jsem, něco jsem, jako dala jsem prostě něco, když bude nějaký něco, jak budu moc nějak pomoct konkrétně, tak pomůžu. Tady jsme taky jako odnesli rifle chlapcům a všichni nám je vrátili, že to jako jo, něco konkrétního to jo, ale to, jako, jinak nemusím ležet ve zprávách a sledovat. No to mám Jošíka, takhle ne, no to mám Jošíka, mám všechno sleduje, herko. No, tak. No, jako jo, teď žijeme na téhle planetě, tak jako já to beru tak, že prostě, že jo, jdu někam, vidím, co se děje, vidím, jako, no. Jo, nevím, tak jsem to. No, dovím se třeba, že někde vyletěl někdo do vesmíru a tak. Ale nesleduju to prostě, jakože by mě to nějak úplně extrémně zajímalo, to nemůžu říct. A hlavně, jako kde bych si to měla přečíst, že to bych musela odebírat noviny nějaký. A ještě, jako noviny, kterým se dá věřit, což vůbec nemám ponětí, jako který by to měly být. A jinak, jako vůbec, jako... Kde se tady dají vzít nějaký věrohodný informace? Já myslím, že jako vůbec nikde, protože podle mě jako žádný věrohodný informace prostě nikde nejsou. Že vždycky, v jakýmkoliv případě jsou prostě pořád nějakým způsobem překroucený. A pravda je jako... Kdo ví, jestli vůbec někdo jako ví, jo. To je těžké. Starší lidi žijí svými médii. Starší lidi už nemají tolik zájmu a bohužel upírají se jen na problémy v TV. Každý ví, že si to můžeme sami, ale podstatu věci neovlivníme, tak co? Taky tady žijí, ale vybírám si, co chci vědět, co ne. Já to slyšela od tolika lidí, že rodiče, prarodiče hltají jen zprávy a žijí jen tím. No? Já nevím, jako jo. To je právě ta pasivní... jako, jo, že oni si jako nic s tím neudělají. Jo, protože mumu něco to a já říkám, jakože, jako to a já říkám, no tak já nevím, tak co, tak chceš jít někam demonstrovat, tak já tě někam odvezu, jestli chceš někde demonstrovat s plakátem, tak já tě tam odvezu, jestli ti to pomůže. Jo, včera něco a já říkám, a co chceš jako dělat? A ona jako, že ne, že to jako musí řešit, nebo já nevím, a já říkám, tak já nevím, tak co chceš dělat, tak chceš jít někam dělat nějakou demonstraci, vem si transparent, já tě tam odvezu klidně, jako cokoliv ti pomůže, já to pro tebe udělám. Ale já říkám, nebo jestli tě mám odvíz někam, já nevím, chceš jít nahrát, nebo tě mám sjednat schůzku teda s nějakým generálem, nebo s nějakým, já nevím, já říkám, já nevím, jak jako ty to chceš řešit, že se tím furt jako zabýváš. Tak mě dej jasně nějaký pokyn, já ho splním prostě. Já ti udělám transparent, můžeš si jít někde sednout, můžeš držet třeba hladovku nějakou, protože máš strach, že ti vyprou plyn. Ale prostě jinak mě tím jako, jinak to nesleduj, furt se do toho nepokládej, jo. To je prostě, mám to stejně, Helenko, mě taky razda
srajda nezajímá. Říkám, co potřebuji vědět, o to se zajímám. Kraviny byla... No, to mám stejný, no, když něco potřebuji vědět, jak se o to zajímám, to je jasný. Ale jako ne, že bych musela, hlavně jako jak vždycky říkám, jako kde se o to chcete zajímat. Jako já už jsem měla tolik co dočinění tady s médiama, i jako, i třeba časopis Respekt. Časopis Respekt. Jo, Respekt se jmenuje ten časopis. Hovno Respekt. Podvodníci normální. Chtěli se mnou natočit, teda udělat rozhovor o EFT a chtěli, jestli mám nějakou klientku, která by prostě dala jako svědectví, jo. Ani vám nebudu říkat, jako ta klientka, jak byla besna. Tak jsme jen udělali rozhovor. A co vyšlo v Respektu posraným, prolhaným? Použili tu moji klientku, použili celý ten případ a napsali, že to udělal klasický psycholog, jako, že to udělala jako psychologie, jak lidem pomohla. Ne EFT. Ty vole, ta klientka ta byla tak prostě... A já jsem jim jako napsala, co to jako má být. A oni, že už to ale vyšlo, že se s tím nedá nic dělat, takže mě to příště třeba nějak jako kompenzuje. No to se vám vyseru. Říkáte si respekt, ale žádný respekt nemáte, protože jste normální podvodníci. Takže jako kde si tady chcete číst něco, co si jako aspoň jako trošku můžete mít jako pocit, že to je skutečný, že to je pravda. Nic, v médiích to samý, něco řeknete, oni vystříhají, to už jsme si tady říkali, oni to vystříhnou. Tak, jak potřebuju, aby to zaznělo ten den? Udělají z vás totálního kreténa nebo z vás udělají úplnýho borce? Takže jako to, že si někde něco čtete nebo to posloucháte, furt to musíte brát jenom jako, že možná. Jo, možná to tak je, ale jako kdo ví. To je právě to. Až nastane jako realita, kterou budete vidět svýma očima a cítit ve svém těle a tak, tak můžete věřit tomu, že to je to opravdový. Ale každý tadyhle, co píšou, prdele, bez copánku a dredy na všech frontách. Bez copánku, dredy na všech frontách. Co to bliklo? Nebliknul mobil nebo co? To je pravda, tady jsou všechna média prolhaná. Časopis Šifra. Časopis Šifra, předpokládám, že pořád vydává nějaký člověk. Každý člověk si prostě informace upravuje po svým. Takový to, jak jsme v dětství hráli, jako šeptandu, nebo jak se to jmenuje, to je stejný, jako když vám teď řeknu, tohle, co mám na sobě, je bílý. Zkuste to říct 20 lidem a uvidíte, co z toho vzejde, jo. Že Cindy měla dneska ve vysílání pyžamo, který bylo úplně zapraný do šeda. A ona o tom tvrdila podvodnice, že je to bílý. Asi nějaký takovýhle výsledek by se dalo čekat třeba. Takže vůbec si nedělám nějaký iluze, jako... Jo, to Jošík taky, on prostě na něco čumí, já se vám jako rozčule, říkám, prostě uklidni se, jako. Bude to zase úplně jinak, určitě zase jako 3000 kilometrů světelných let, jako vzdálený od pravdy, tak se zase jako prober. Jo, to je stejný jako, jako třeba zprávy, jo. Ležím doma v Tokiu, najednou byla máma úplně vyděšená, jako jestli jsme v pořádku a já. Co vám zase ukazují ve zprávách za kraviny. No. Tokio se otřáslo tak, že ani nikdo nevěděl, že se otřáslo. Tady už prostě bylo ve zprávách, že se zřítilo. Že Tokio prostě spadlo. Jo, nějaký děda někde zakop na ulici, tak z toho hned udělali, že prostě 10 000 mrtvých. A to bylo každou chvíli, jako jo. Každou chvíli něco. Tak jsem byla v Austrálii, tak zase něco, jako, že koukani přepadli mateřskou školku a prostě to a bože. No. Jako musí, hlavně jako to krásně překrucují všechno, to je jako na tom. A to já tady jako vyšilu, když tady nic nemám, jako. Se tady s těma vlasama hrabu, když nemám žádný gumičky nic.
Všechna média jsou prolhaná. No, třeba nemusí být ani jako prolhaný, ale je to prostě jako ta šeptanda. Chápejte, že jakákoliv realita prostě je ovlivněná tím, kdo ji vnímá. Jo. Takže vždycky výsledek bude úplně jiný. Ten popisaný výsledek bude úplně jiný, než je reálná skutečnost. Tím bych asi dnešní vyčerpávající jako aspoň jsem věděla, proč vznikla válka, proč jsou tady Ukrajinci, proč se tohle všechno stalo a děje. Stejně to neovlivní, tak si jdu venčit. Aspoň jste to věděla, vy to víte? No tak, konečně tady máme dalšího Putinova příbuzného. Protože já to třeba jako nevím a nikdy to vědět nebudu. Tak to máte super, že to víte, jako. Já se tak říkám, jestli to vůbec ještě někdo vůbec ví, jako. No nějaký ezoterik to určitě ví. No. Je to těžký, děvče. Budou zdražovat zásilkovnu. To je zásadní pro nás. O 10 korun. Ale asi za 140, mám pocit, se bude dát poslat 10 kilo, což zase jako považuji za dobrý. To si jako považuji za dobrý. Akorát teda jako zase do 5 kil 79. A pak, jestli jsem to pochopila dobře, tak potom je mezi 5 a 10 kily asi všechno už jako za těch 149. Tak to je zase takový blbý, protože teď, když jste měli třeba 5,05 kilo nebo tak, tak vám to jako vrátili. No teď to asi rovnou jako... Jo, vlastně mi to nemůžou naúčtovat, když se to platí dopředu. No, ale to, že jako zásilky 10 kilo, to jako myslím, že je super. Protože já bych někdy jako ráda prodala nějaký takový větší balík než jenom 5 kilo. A... No. Ale bude to podle mě jako oštych, no. Tak hned se těším. Zase ke všem informacím nemůžete být tak negativní přece. To byste pak nemohla věřit ničemu, co čtete, posloucháte přece. No ano, to nemůžu. To právě nemůžu. To tak je prostě. Můžu věřit třeba tomu, co by mi řekl někdo, kdo tam skutečně byl, ale to i to je dokázaný, že i ten člověk už to nepopisuje tak, jak to skutečně bylo. To prostě takhle to je. Každý si prostě realitu upravuje právě svýma smyslama. To tak prostě je, Petrušku. To... Nemůžu věřit ničemu, ano, z toho, co čtu a poslouchám. A... Jako, co se tady toho týká, jo, jako, že jo. Nějakých takovýchhle věcí, který ještě navíc mám pocit, je mě zajímalo, jestli to ví vůbec ještě ten, kdo to začal celý, jako jo. No. To tak je. Si to zkoušejte. Když někde budete a budete to někomu popisovat, to prostě nejde jako to popsat a předat tak, jak to skutečně bylo. Na to má náš mozek filtry vnímání a těma filtrama si tu realitu, jako v který žije, upravuje do velikosti, kterou je schopen pojmout. A to upravování znamená, že většina té reality, která tam skutečně byla, je prostě zkreslena. Ani vědcům, kteří dělají výzkum. Věci, které dělají výzkum, tak to je trošku něco jiného, protože tam to jako musí být jako zaznamenaný, musí to být právě jako bez ohledu na to jejich vnímání. Jo, prostě když něco změřím, je tam kilo, pak to změřím, je tam půl kila, tak prostě ten stroj neovlivňuje vnímání. Jo? Když bych to dělala by oko, tak už to je něco jiného. Takže jako prostě to je... To by mělo být směrodatný, ale i tam si myslím, že prostě pořád může být nějaká lidská ta.
No, jako odborníkům, jo, a teď zase otázka, jako jak poznáme, jestli to je opravdu odborník, jo. To je jako těžký. Vidíte, jak je to třeba s výživou, odborníci a výživa, jo. Co rok to jiná zcela odborná prohlášení. Ale jakože, když to vezmeme jako ve smyslu zkoumání lidského těla a opravdu jako nějakého empirického měření a dokazování, tak ano, potom by to mělo být jako hodnotný, ale to lidské tělo je prostě tak extrémně složitý, že oni se třeba zaměří, že zkoumají, já nevím, řeknu inzulín. Vím, že ten inzulín navazuje na dalších třeba, řeknu, 10 hormonů a ty už jako nikdo neskoumá v té návaznosti. Jo, jako prostě třeba si řeknou, tak snížíme inzulín, tělo je spokojený, ale už třeba tam není jako ten vocas, který říká, ale tím, že jsme snížili inzulín, se zvýšil tenhle a to zase tělo jako není spokojený, jo, prostě to je. Taky jsou jenom lidi a chybují. No, když to já jako neříkám, ale že by nechybovali. Prostě právě říkám, že speciálně, co je kde napsaný a média a tak, tak ty chybují často i záměrně. Ty tam o tom to je prostě napsat to tak, aby to lidi četli a upravit, že jo, spousta té reality je prostě upravená. No. Jako, takže jako můžu si něco přečíst, ale říct si jako, možná to tak bylo, no, možná to tak bylo, až jsem u toho nebyla. A i kdybych u toho byla, tak to, co já budu vyprávět, tak někdo to bude úplně jiný zase, no. To je jako fakt, udějte si pokus, buďte tři lidi na stejném místě a pak to tři lidi vyprávějte někomu jinému, kde jste byli, jo. A ten si bude myslet, že jste byli na každý den někde jinde. Jo, já jsem byla u moře, ale da. Jo, a vy jste tam nebyli tam spolu. Jo, byli jsme tam spolu. Tak někdo z vás musí kecat. To je jedno. Vyspitný režim, no, plastový láhve. Tak čau, děvčata.